musela uteč. Uteč, uteč. Ježišmarjo. No, tady máš kačinku. Tak. Ahoj, moc vás zdravím u nového videa. A hned na začátku budu mít na vás takový dotaz. Jste ve stresu? Jste třeba teď před Vánocema ve větším stresu než normálně? Už se to táhne třeba měsíc, kdy ten stres je čím dál větší a zadýcháváte se nebo cítíte trošku víc úzkosti, zvýšenou únavu a tak podobně, tak možná dneska právě mám pro vás takový jednoduchý, naprosto jednoduchý tip. Nic, co bychom neznali, ale velmi dobrý si to připomenout. A já tomu říkám kruhy uvědomění. A já se k těm kruhům uvědomění přišla díky spolupráci s Venerou, protože mě oslovili pro spolupráci, abych vám řekla, že mají Black Friday, který probíhá dnes a zítra. Zítra to prostě končí. A mají slevy až 50% a ke každému nákupu je dárek. Takže tolik k tomu a vrátíme se zpátky k těm kruhům uvědomění. Já když jsem se dívala na jejich Instagram, tak mě překvapilo, jak hezky ho dělají teďka. Umisťují tam právě obrázky, které já jsem teda nazvala kruh uvědomění, protože hned u prvního mě to tak napadlo. Vy to už vidíte, teď to máte ten kruh a je tam napsáno, je také o tom, co posloucháte, s kým se stýkáte, co sledujete, jak často se hýbete, jak pracujete se stresem, jak máte kvalitní spánek a jak trávíte volný čas. A tento kruh vlastně souvisí strašně moc s mírou toho stresu, který prožíváme nebo neprožíváme. Pokud se řídíme tím kruhem, snažíme se každý den co nejvíc těch položek si odškrtnout, že jsme to zvládli, tím méně ve stresu jsme a tím spokojenější život vedeme. Protože ten spokojený život vlastně není jenom o tom, jak moc práce uděláme, jak moc se posuneme dál, že vyděláváme třeba víc a víc peněz, ale hlavně by měl být vyplněn právě tím, co se tady píše. A potom vlastně, když to všechno máme hezky odškrtaný vždycky za ten den, nebo aspoň většinu z toho, tak potom logicky máme více energie pracovat, více energie se posouvat dál a vydělávat třeba i více peněz. Tak a těch kruhů tam mají několik a za mě, já teda osobně, si třeba právě ten první kruh, který jsem ukazovala, nechám vytisknout a dám si ho na lednici, nebo ne přímo na lednici, ale takhle z boku, aby jsem to každý den viděla, protože, jak jsem říkala, jsou to věci, které známe velmi důvěrně, ale nezapamatujeme si to, nepřipomeneme si to v průběhu dne, kdy řešíme pořád něco a teď hlavně ke konci roku je to opravdu velký šrumac. Ale i běžně v roce je dost málo času, chvílí, aby jsme se zastavili a řekli jsme si, a s kým jsem dneska komunikoval? Komunikovala jsem taky s někým, s kým je fajn, s kým bylo veselo. Udělala jsem něco pro to, abych měla kvalitní spánek. Hýbla jsem se aspoň trochu, že bych třeba místo výtahu použila schody a tak dále a tak dále. Ty kruhy tam najdete také více cílené na konkrétní problémy. Třeba věci, které zhoršují úzkost. Jo? Nezdravé jídlo, nedostatek spánku, skoro žádný pohyb, žádný čas venku, žádný sociální kontakt, mnoho času na telefonu. Zase můžete odškrtávat, jo? Se v průběhu dne, jestli jste si aspoň třeba tři položky splnili. Co tady máme dál? Jak zvýšit hladinu dopaminu? Velice důležité. Jak nás ovlivňuje stres? A tak dále, a tak dále. Jak si zpestřit milování? Je toho tady opravdu hodně. Jak podpořit hormon štěstí? To je podle mě další kruh uvědomění, který je dobrý si dát na lednici. Je tam uklid domu, trávit čas s přáteli, uvařit si oblíbené jídlo, koupit si něco nového, vyzkoušet nové věci, pravidelné cvičení, procházky v přírodě. Zase. Ještě dobrý je si to třeba dát na mobil jako tapetu, což udělám teda taky, protože můžeme stokrát věc vědět, stokrát si říct, ježiš, tohle znám, to se všude píše, ale prostě v té hlavě to nezůstane. Každý den si to nepřipomeneme. Takže tolik k tomu kruhu uvědomění. Budu moc ráda, když třeba mi napíšete dolů do komentáře, co třeba vám pomáhá si každý den uvědomit, co je důležité, abyste pro svoji pohodu, pro svoji spokojenost a pro své štěstí udělali. Jsou to obvykle velmi jednoduché věci,
Některé třeba složitější, ale rutinou a disciplínou, každodenním prováděním se stávají jednoduché, protože už je to prostě potom rutina a automat. Budu ráda, když se podělíte s námi o to, co třeba vlastně děláte vy sami pro sebe. Může to být klidně každodenní káva ve stejný čas, i takováhle v uvozovkách banalita může člověku významně zlepšit den a významně snížit míru stresu. Protože když třeba máte stresovou pasáž dne, tak se už těšíte na tu přesnou hodinu, kdy si tu kávu dáte, anebo ve chvíli, kdy si tu kávu pijete, tak ten stres odchází a vy se těšíte na delší průběh toho dne. Nebo třeba ani netěšíte, protože vás čeká ještě něco složitýho, ale nevnímáte to tak stresově. Já se omlouvám. Bude tady pořád jako nějaký dění, nějaký ruch, protože se natáčí, takže děvčata musí být u toho, to je jasný. A teďka já vám ukážu, co já jsem si vybrala u Venery tentokrát, protože já vždycky dostanu možnost se vybrat produkty. Takže co tentokrát to je? A jsou to moc hezký věci. Nejenom potravinové doplňky, ale i jiné záležitosti. Nejvíc mě upoutalo tohle. To mě upoutalo naprosto nejvíc. Kolagenový drink premium pro ženy 50+. Je tam hydrolyzovaný kolagen, glukosamin sulfát, brusinka kanadská, chondroitin sulfát, metylsulfonin metan, vitamin C, Eternal Young, což je jejich patentovaná složka, hyaluronát sodný, vitamin B3, D3, zinek, B2, B6, B9, selen a biotin. Je tam teda 16 aktivních složek, které pomáhají ženám 50+, a také i s kloubními problémy, ale také s kvalitou pokožky, vlasů a nehtů. Když to rozdělám, uvnitř jsou pytlíčky, jak už jste viděli, příchuť je jahoda limetka, podle mé švagrové je to nejpříjemnější příchuť, protože ona si objednává kolagen, právě tady ten pytlíčkový, nebo obecně ty kolageny od nich má ráda. Oni těch kolagenů tam mají několik. Z tohohle mám obrovskou radost já, protože to jsem používala v minulosti už několikrát a nemohla jsem si ho vynachválit. Tady ten přípravek je magnézium v chelátové formě, obohacený ještě o B6. A je bez lepku, bez cukru, co ještě tam ne, je veganský a bez laktózy. A mají dva druhy, buď je citrusový, anebo tenhle, který je s lesními plody. Je to chelátová forma magnézia, což znamená, že je to magnézium s jednou z nejvyšších forem střebatelnosti. Tak. A hlavně je v tekuté formě, což je pro mě velice příjemný. Jsou to takovéhle lahvičky, které vy buď šoupnete do sebe úplně takhle, že otevřete a šupnem s tím, a nebo si to zředíte s vodou. A zase na cestách je fajn, že právě to tam můžete takhle snadno kopnout. A když jste v kanceláři nebo doma, tak si to můžete naředit s tou vodou. Je to velice chutný, příjemný a mám hodně od vás, vlastně mých sledujících recenzí, že také se tomu schválíte. Já teda opravdu moc jsem za to strašně ráda. Zároveň je to teda skvělej dárek, takový ten výplňový dárek. Já jsem to ukazovala na Instagramu, že ráda dávám hrníčky s vánoční tématikou a tohle je třeba jeden z těch výplňových dárků, kdy do toho hrníčku dáte třeba nějaký významnější dárek, já nevím, ať už prostě nějaký šperk nebo nějakou dražší kosmetiku, a teď to potom vyplňujete třeba ponožkama, jo, třeba okolo nebo i do toho hrníčku a můžete tam strčit takhle několik těch lahviček toho magnézia. Za magnézium bude každý muž i žena vděčný, protože to je látka, které v těle obecně máme málo a která nám velice pomáhá. Ať už s tím, abychom byli aktivnější, měli jsme nižší míru únavy, anebo aby se nám lépe usínalo. A každá forma magnézia funguje tak trošku jinak. A já tady mám další formu magnézia a to je malát. A ten malát právě se používá na den a slouží k tomu, abyste byli méně unavený a méně cítili vyčerpání. Je tam 400 mg v denní dávce, což je slušná dávka. Je to zase chelátová vazba s vysokou střebatelností a vy užíváte 1 až 2 kapsle ráno a 1 v poledne. Tuhle formu magnézia neužívejte pozdě odpoledne, na večer nebo večer, protože právě dodává tu energii a stimuluje tělo k výkonu. Kdybyste naopak potřebovali řešit kvalitu spánku a takovou tu psychickou relaxaci, protože právě vás přepadají úzkosti, tak doporučuji Šafrán Setý. Já sleduji jednoho amerického neurologa. To je pán, který byl vědec a studoval mozek.
A potom vlastně se začal věnovat psychiatrii, léčil také Justina Biebera a další tyhle hvězdy, které mají problémy s úzkostmi, depresemi a tak dále. A on tu svoji metodu vlastně opírá o mozek jako takový, že vždycky těm lidem udělá rentgen, nebo nevím, jakým přístrojem to dělá, toho mozku a podívá se, jak na tom ten jejich mozek je, protože on tvrdí, že všechny ty psychické potíže a potíže třeba s nespavostí a tak dále jsou v mozku. A takže on těm lidem prostě řekne, jak na tom ten jejich mozek je a doporučí jim, co mají dělat, čemu se vyvarovat, obvykle všem říká nepít kávu a no já nevím, co tam všechno je, naopak doporučuje vitamin D ve velké míře a také jedna z látek, kterou on tam doporučuje, protože se také zabývá ADHD a dalšími typy tady těch diagnóz, tak tam doporučuje šafrán setý. To mě hodně zaujalo, když jsem to tam od něj slyšela, slyšela jsem to tam mnohokrát. A ten šafrán setý právě slouží ke sklidnění těch úzkostí a pomáhá lépe usínat. Takže tady máme šafrán setý, kterého tam je 30 mg a vy užíváte jednu kapsli každý den večer před jídlem. A pak jsem si vybrala dva doplňky, které jsou vyloženě pro mě, ale také pro vás, kdo také trpíte chronickou anemií. Takže jsem si vybrala železo s vitamínem C, to je u nich novinka, jak jsem říkala. Mají spoustu novinek, mají spoustu dalších novinek, které já jsem ani nepobrala, takže se tam na to podívejte. Mají novinky z kosmetiky, ale i potravinových doplňků, což mě zajímá především ty potravinové doplňky od nich, protože jsou dobře v ceně, i když nestihnete třeba teďka Black Friday, kde je až 50% sleva, tak se stejně podívejte na jejich stránky, protože ta Venera má ty potravinové doplňky i kosmetiku za velice slušnou cenu. Takže železo a vitamin C, prostě pro mě nepostradatelný potravinový doplněk, já to železo v podstatě vlastně už mám v té suplementaci pořád každý den, protože jakmile to vysadím, třeba mi krevní testy ukážou, že železa mám dost, a tak velice rychle se to železo z mého těla vyčerpá a zase se cítím hrozně unaveně. A tady toho železa je 14 mg, což je doporučená dávka denní a k tomu je ten vitamin C. Pouze 80 mg, na ho tam není plná dávka, protože obvykle ten vitamin C máme ještě i v dalších potravinových doplňkách a vitamin C u toho železa slouží k lepší střebatelnosti a není potřeba, aby ho bylo 500 mg nebo dokonce 1000 mg, jak říkám. A ten vitamin C máme obvykle i v dalších jiných doplňkách, a takže on se vlastně nasčítá a třeba těch 250 mg, který byste měli mít, aspoň jakoby to denní minimum budete mít, když se vlastně poskládají všechny ty doplňky, které používáte. A pokud nemáte doplňků víc ve stravě, tak dbejte na to, abyste měli dostatek C-čka, těch 250 mg je to minimum. A pokud nejste kuřáci, nejste příliš fyzicky nebo psychicky zatěžovaní. Jo, pokud jste sportovci, tak určitě to množství toho vitamínu C je potřeba mít vyšší, stejně tak, pokud jste velice psychicky prostě stresovaný. Tak. A potom, co jsem si ještě tam vybrala, kyselina listová, kterou je velmi dobré kombinovat právě s tím železem, protože nejen vitamin C, ale i kyselina listová přispívá k lepší střebatelnosti toho železa. Navíc, prosím vás, železo a kyselina listová jsou jedny z hlavních látek doplňků, které je potřeba, aby braly ženy 40+. Já jsem se také podívala na kyselinu hyaluronovou, kterou tady mají v superkomplexu, takzvaném. Kyselina hyaluronová je také látka, kterou ženy ve zralém věku potřebují mít nejenom na pleti navrch, ale také uvnitř. Samozřejmě kolagen, to je jasný. A tady teda je obohacená o vitamin C, o B3 niacin a o vitamin E. A pojďme se podívat na poslední dva doplňky, které jsem pořídila, a ty jsem pořídila kvůli Vánocům, a to jsou trávicí enzymy. Mám to tady ve dvou formách. Tady to první jsou trávicí enzymy, super komplex pro podporu trávení. A je tam amyláza, celuláza, laktáza, lipáza, proteáza, betain, bromelain a papain. Bromelain, papain. O těchto látkách víme, že dokáží dobře štěpit tuky, a takže to tučné, co se dostane do žaludku ve stravě, papain a bromelain budou krásně štěpit, aby nám to nezatěžovalo trávení a aby nám to nešlo do tukových buněk. Ostatní látky, enzymy, slouží k lepšímu trávení jednotlivých složek ve stravě, které máme. Myslím si, že právě na ty Vánoce je to dobrý i jako dárek. A druhá věc je DGL komplex zdravé zažívání, který obsahuje lékořici,
Heřmánek pravý a aloe vera extrakt. Je tam 500 mg toho extraktu lékořice. Tady ten komplex pomáhá sklidnit podrážděný žaludek, udržuje zdravý celý gastrointestinální trakt. A teď už pojďme dál. Já jsem si objednala od nich granolu, protože já jsem si předtím objednávala, už jsem vám ukazovala, od nich kaši. Mají výborný ty proteinový kaše, mrkněte tam na to. Mají teda samozřejmě nějaký výborný proteiny. Já jsem si taky objednala protein, ale blbec jsem si zaškrtla jenom vzorek. Na to si dávejte pozor, já jsem si tam zaškrtla vzorek, takže mi přišel vzoreček, který už jsem zkonzumovala, protože teďka žádný protein nemám. A jinak já mám moc ráda jejich protein jahoda vanilka, fakt výborný. A pak mají taky moc dobrý ten čokoládový. Mrkněte na to, výhodou je, že je velice dobře stravitelný. A teď jsem chtěla vyzkoušet Deluxe granulu, která má totiž v sobě javorový syrup a pekany. A obě dvě složky já naprosto miluju. Pekany a javorový syrup. A takhle vypadá, podívejte, krásně ve velkých hrudkách. A obsahuje bezlepkové ovesné vločky, slunečnicovou pastu, rýžový syrup, javorový syrup, pekanové ořechy, mandle loupané, dýňová semínka a sůl. Tohle jsem tam nemohla nechat, liofilizované jahody na plátky, už je mám od nich asi po třetí. Jsou vynikající, jako všechno to ovoce, které tam mají. Měla jsem už i borůvky, mango a jsou krásně sladěčký. Výhoda té liofilizace, což je vlastně sušení mrazem, je, že se zachovává co největší množství těch výživových látek, vitaminů, minerálů v tom ovoci, a na rozdíl od běžného mražení, a je to prostě výborný. Co k tomu víc říct? Já to teda ráda zobu samostatně, někdo si to rád dává právě na kaše, na jogurty a tak, a já vždycky do mističky a prostě si to zobu. Je to vynikající. Jinak jahody, teď jsem se nedávno dozvěděla o jahodách takovou zajímavou věc. Pokud někdo trpí na dnu, tady vysoké množství kyseliny močové v krvi, otýkají mu, že jo, začíná to od nohou, těch palců na nohách a tak, a potom kotníky a tak dále, a tak dále. A tak výborný jsou jahody. Prý právě snižují množství kyseliny močové v krvi. Já jsem se to dozvěděla nedávno, když jsme měli naši rodinnou oslavu. Tak jsme se tam povídali o všem možným a vyprávěli jsme se o jednom známým, který právě trpí na dnu, a brácha tam říkal, já jsem ji jednou měl taky kdysi a že mu hrozně pomohlo právě tohle. Jahody. Jahody mi prostě snížily. Takže kdyby někdo u vás v rodině měl dnu, tak mu můžete dát tady ten dáreček, ať se cpe hezky jahudkama, liofilizovanýma, a mělo by mu to snížit kyselinu močovou v krvi. Jinak, jak jsem říkala, mají tam velké množství toho liofilizovaného ovoce, stejně tak jako spoustu dalších jiných potravin, mají tam spoustu oříšků a tak. No a teďka už to jsou věci, které nejsou k jídlu, ani potravinové doplňky, ani nic jiného, ale úplně pecka. Je to novinka u nich a to jsem si musela prostě pořídit, když jsem tam viděla. Tohle je yoga matka a výhodou u té yoga matky u nich je, že je dost tlustá. Je pro nás, kdo máme třeba problém s tím, že nás strašně tlačí kostrč, bolí na běžných yoga matkách. Mě hrozně moc, protože to by nebylo, abych neměla něco extra, ale já mám o jeden obratel víc. Na kostryči mám o jeden obratel víc. Já, když jsem byla malá, tak jsem měla problém vydržet sedět ve škole a v kině a tak, třeba v kino. To nikoho nezajímalo, že nevydržím sedět v kině, ale v té škole já jsem se furt, jo, nemohla jsem vydržet, furt jsem sebou hrncovala, dostávala jsem se to poznámky. A pak se mnou babička šla v Pardubicích k panu doktorovi a udělali mi rentgen a zjistili, že mám o jeden obratel víc. Říkali, že jsem prostě taková opička. No. Takže mě samozřejmě sezení nebo cvičení na běžný jogamatce, která dělá velký bolesti. A tahle je taková silnější, já nevím přesně kolik milimetrů má, ale je silnější. A mají teda krásné barvy. Já jsem si vybrala tuhletu hnědou. Ta je tak krásná. To je tak krásná jako hnědá. A mají ještě růžovou, zelinkavou a tak. Ale myslím si, že asi většina z vás půjde po hnědý, protože máte rádi můj vkus, takže máte asi stejný vkus prostě jako já. A je hnědá a je protiskluzná. No, úplně se na to těším. K tomu jsem si prosím vás pořídila, protože to mají do barvy tam. A takovouhle dózu. A ona není do barvy, ale měla být. Počkej, nebo objednala jsem si špatnou barvu. Já jsem chtěla hnědou. Tak možná já jsem si objednala špatnou barvu. Aha.
No a to je termoska, což se mi líbí, že si do toho dáte teda buď studený nebo teplý pití a teda spíš právě ten čaj a můžete si to vzít sebou do posilovny nebo sebou do auta a tak, protože ten průměr je přesně jako do toho auta, že se tam vejde a já jsem si to pořídila na čaj, protože z toho se bude dobře pít. Další, co jsem si objednala, je shaker, protože je v bordo, to jsem tam nemohla nechat. Barva letošní sezóny a oni mají skvělý, že tam mají tady ten míchací kroužek dráčený, který opravdu pěkně promíchává ty proteiny. A to mám úplně nejradši, když v tom je tady ten drátěný kajzlíček, který to právě perfektně promíchá. Je takový jako zmenšený, 400 ml. To je akorátní a dobrý je, pokud chodíte do posilovny, že tady máte ještě na tu karabinku od šatny, od klíčku od šatny. Tak a poslední, co jsem si objednala, je gumy. Ty gumy, posilovací odporové gumy, mají zase do barvy k těm yoga matkám, takže já jsem si pořídila hnědou sérii, hnědý set. A jsou tam tři a každá má jinou míru odporu. Pěkně, dobře. Takhle, tmavě hnědá. Ne! Ty vopice, vopovaž se! Tu yoga matku musím někam uklidit, protože ta potvora jí bude hnedka kousat. Tady je středně hnědá. Aha. A světle hnědá. Teoreticky by ta světle hnědá měla být nejméně odporová, uvidíme. Asi jo. Prostě takhle ty tři barvy. A k tomu máte takhle tu yoga matku. Pěkný, co? Taky krásný dárek. Pokud máte kamarádku, dceru, sestru, která cvičí. Zase říkala jsem, mají tam různý barvy. Takže ode mě je to úplně všechno. Ty zmys od té yoga matky. Ano. Tak, ode mě, od nás je to teda všechno. Ještě jednou, najdete mě na Instagramu Beauty by Katy. Nezapomeňte, máte teda 50% až 50% slevu na Venere, venera.cz, venera.sk a to pouze do zítra. A potom už je teda ceny normální, ale jak jsem říkala, i tak ty ceny jsou moc fajn. Mějte se krásně, užívejte si víkend a přeju krásnou adventní neděli. Ahoj!